pravdětí s respektem na pátem. Ale razí tam měl pás, evidentně. Ale razí měl pás ze druhého místa. A to je příležitost. Prostě pána Pekaře. Dámy a pánové, mladé muž. První vítěz. Ale v finále, a tudíž páté místo. Na druhém místě a celkově šesté místo. Se státem číslem 6. Štěpán Pekař, příště si budeme jedničku, budeš první.